to die. Čus lidi, já vás jenom u dalšího videa, tady máme minihru One in the Quiver a je tady si mnou Regé. Čau čau. Baram baram. A o čem je tohle ta minihra? No, máte prostě jeden šíp, máte luk a máte meč nebo sekeru, podle toho se stejně vyberete za klasu. Já mám zrovna meč. Takže bohatý zmetek. Možná. On byl bohatý, už je chudej. A za každý kill prostě dostanete další šíp a za... Podle toho, kdo udělá 20 killů, když někdo udělá 20 killů, tak hra končí a prostě kdo udělá 20 killů, tak vyhrál. Takže se do toho dáme, jo, super a někoho zabiju. Jo, bych zdůraznil, minulou hru jsem vyhrál. Celkem brutálním způsobem, jakože. Jarrega! Pojď sem, sakra, tak ne. Tak ne. Takhle jsme si to nepředstavovali jako no. To je blbost. Ti dám blbost. Tyjo, to je... Mě to laguje. Sakra, a to je špatný. Další. Ne, zase umřel. Jak si můžete všimnout, teďko mám dva šípy, protože jsem zabil dva lidi. Tahni! Sakra, tak ne. Netlaguje ty vado docela. To. Není per? Ne! Ne! Tak ne, už mi zabili. Mně se to laguje, podám si, že to rozhočí. Ty umřeš, ty umřeš. A ne, tak to opravdu umřel jsem. Jak mě někdo může minout se vzdálenosti dvou bloků? No jako to je špatný už, ale to už jako pak je fakt špatný. Regé? No, co chceš? Pojď ven. Nejdu. Ježiš! Za to tě sundám. To chci vidět kdy. Au! Tak oni jsem dali mě. Captain Sweet mě zabil. Pič, máš to. Ne! Oh, ne! Já byl tak blízko! Výhře? Ne, viděl jsi ten šíp, co se zapot asi tak 20 nějaký vedle tebe? Ne. Sakra. Nebyl můj totiž. O to jo, to jo. Ach jo. Skoro by se všichni tak nehejbali, tak by to bylo lehčí. No, to mi věř, to by každému ulehčilo. Ale to prdele, taky musí kvůli na poslední chvíli tady, že? Tak jako proč ne, viď? A ne, on mi se střeší, pan bože. Je taky, se nestěžuji, se s tím směř. Stává i v lepších rodinách. Se s tím směř. Musím no, mám 11 killů. Wow. Já mám dva. Hej, jsem druhej. Omg. Ne. To je hajzl. Já tě zabiju. Ale už to už se vlastně ne, stalo. Ne, já jsem zabil tebe. To už se dneska stalo. Jako. Jo, to jo, no, to taky. A několikrát. To jsi nečekal, co? Ne. Surprise. Co to? Jaký kapitán zase. Kapitán zase? Čas. Kapitán Šnek? Jaký kapitán Sweet? Mně se představ dávat šípy, to ne! No, nekam. Je. To ne. Už jsem, já jsem třetí, bože. Já jsem asi slavně poslední. Co to je? A jo, zabil jsem ho stejně. Ju, teď se mukaš někdo. Ju. A tak jsem na třetím místě, no tak to se rád dělá. Já jsem poslední čeště dva kilama, tak chceš.
No nechceš. No tak nic, uvidíme se u dalšího kola. Oh yeah. OK, tak mám další kolo a mám tady Regieho s Kšantama, který zase zabiju. Zabiju tě! Otázka je kolikrát. Tak si bychom nebudeme počítat, jo? Dobře, co mám kolikrát jsem dal na tebe. Oh. Ještě to celá půl. Co to je, sakra? Co mi nelíbí. No, ale myslím, že tě vidím. Do něch! Sakra, tak nemám čekat. Kde jste kdo? To prostě už někdo zabil. Sakra. A po druhé. A pojď sem. Ne! Tak furt nic, no. Je, to je takový krásný. Cože? Nějaký už tady má 4 kily, to jak se randu. Hard na vás. Dobrý, už mám dva. Woo! Ty to bude ještě ani jednou. Ty to schytaj. Tak ne, to jsem nechytil, sakra. Kde pak tě máme? Daleko od tebe. Ne. Kolik máš? Když máš 5 kg a já mám zase jenom zatraceně málo. Tak, kolik mám? 5. Furt 5. Hej, co to je? Co to je? Odkud to bylo sem tak? Ani! Co to bylo? Sakra. Se nemůžu vůbec z něj trefit. Povím o tom. To bude karma. Trefil jsem se, nevadí. No jdeme dál. To už mě docela míchá, jako já mám jeden kill. Já nejsem tak špatnej, sakra. Ze zadu tě udělám té. Evidentně ano. No, otevř se. To byl majstrštyk. Otevř se. Nějaká kočka mě zabila. Ti říká otoč se. Jsi tam byl ty, co? No jo, už jsem tě měl na mužce. Já jsem tě chtěl takovou tváří v tvář. V tváří v tvář, jo, jako odpálit. No jasně. Abys viděl, kdo tě oddělal. Ne, co to? Všechno. Mě zabil skeleton, tady někdo by se jmenuje skeleton. To je naprd. Vyslaguje. Prostě nereaguje. Nikdo tady má 19 kg, takže bude hezky konec už. No to je fakt super. Jsem se jako nijak neumístil, bože. To bylo zákeřní, ale dobře. Proč ne? To jsi nebyl ty. Ne, ale já jsem tady nějaký blbečka, zase koukal do toho, co se koukal do bedny. Ježiš! Neříkej mi, že mě po mě střílíš. Ne. To je takovej... Co to je? Au. Mám 14 kill, co to je? Proč má 20? Ne, 19, bože. Ne, tady má někdo jednou spolupnout, ne, ne. Dobrý. No, přijde se. Čipni. No, se po mě střílej, no, střílej si, no jo. Tak klipa gemu z toho bude. To se rád dělá, to tak podělá, uvidíme se v dalším kole. OK, tak máme tady další kolo, tentokrát už tady dám Regieho dolů z toho jeho krásného trůnu, i když na žádným není. Blept. Už blept. Jedna, a, hej. Tohle mapu znám, plačím to. A tamhle už jednoho vidím. Kde pak si, já už tady jdu po jednom. Au. Sakra, není tu nikdo. Jo, ne, dobře, že já jsem ho trefil tím lukem. Hele, já jsem před tu. Ty máš killy, nekecej.
No jo. A mám jich spoustu. Já jsem první. Nekecej. Cože? Ne, nebyl jsi. Byl jsem první. Kecáš. Nekecám. Video rozhodčí to rozhodne. Proč já mám dva kill, díky, já jsem jich tady taky zabil už. Ne, ty vole, netáhne na mě ten luk. Co to je? Díky, já už jich taky tolik zabil, co to je? Kolik máš? 3 máš, to je špatné. Ej! Zabil jsem tě? Ne. Kde jsi? Spod nahoře. To si jdu pro tebe. Díky za 2 killy. Tam byl se ještě někdo, víš? No. Tady nahoře byl jeden. A tam viděl, jak tam... Táhni, no vidíš to. Vážnej kempr. No koukám. Cože, už tu někdo vyhrál. Kolik máš kilů? A já jsem vyšší než ty, oja! O, jeden jediný hloupý zatracený. Hej, ale triple kill. To se nedá nic dělat, no. No tak teď si dáme ještě jedno kolo a pak už uvidíme. OK, a máme ty poslední kolo a to si teďko vychutnám hezky regeho na jeho talíři. No. Tak jo, dáme se do toho. Ježiš ne, druhá půl ne. Už zase. Já ji nemám rád. Tak, kde jste kdo? Protože už mají první killy, bože. Já jsem bych si nechytil. Pojď sem. Aha, tak ne. Aspoň mám jeden. A já mám, kolik je ten mám? Pojď sem. To je taková svině. Já tady do jednoho sekám v klidu ze zadu, on se otočí a odstřelí mě, to prostě ne. No on teďko taky. Ha, mám ho. Druhej. Oh. Ne. Já mám jednoho. Mě tady ze mě střílí. Někdo po tobě střílí, říkáš, jo? A někdo si ze mě střílí, jo? Tak to já asi nejsem. Ne, no. Tady jen blbec stojí, tak už nestojí. Kde se dá perů třetí vítězí? Pojď sem! Modrásek tady nějaký. Jo, a je po něm, dobrý. To prdžel, on tam celou dobu míří, stojí, a v momentě, kdy já pustím myš, tak on uhne. Ne. Ni, táhni, ne, sakra. Oh my god. Já měl dva šípe, oni mě zabijou, to ne. Já tě měl na mužce a zabili tě. Oh yeah. Kolik máš, sakra, jenom okil jsem horší než ty. Kdo to po mně střílí, sakra? Já to bohužel nejsem. Hej, mám ho. Ano tak, já jsem tě měl na mužce, au. Na mužce. Mě mají na mužce všichni podle toho, jak na to koukám. Hej, double kill. Ne! Ale.
To už to skoro bude konec, cože? Já mám jen 9 kilů, co to je? Já mám jenom 6, jak se obtěžuji. O... Ne, já jsem tě nezabil. Sakra. 7. No tak, tak. Se dá dělat. Nemůžem mít všechno. Jo, přesně tak. Teda jako můžem, no, ale... No tak jo, co se dá dělat. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo a pokud jo, tak si dejte dole like, nějaký ten odběr a nějaký ten koment mi tam nahvěšte, já budu s tím moc rád. Jinak je určitě a tyho kšanty. To nic, tak já se vám učím a čuuu!